větší svatby, tož ona na něho začala. Té Cyrile, poslouchej, když máme to výročí, nekoupil bys mě něco takového pěkného, třeba, víš, takhle, co má tak zrychlení z nuly na 150 za pár sekund? A říkal, dobře, koupil jsem mi váhu osobní. No a ona se na mě podívala, ale ty trobo, já jsem myslel prostě, abys mě zavedl někam, kde jsem ještě dlouho nebyla. No, tak jsem mu dovedl do kuchyně, říkal strec. No to už začalo být zajímavý. Ona říkala, ne, Cyrila, já jsem myslela někam, kde je draho. Dobře, tak jsem mu dovedl na benzínovou pumpu. No a ona se furt tvářila tak nějak divně, říkám, dobře, když už jsi takové troba, tak víš co, doveď mě aspoň tam, kde to moc nestojí. Tak jsem mu dovedl do ložnice. Takže...